Stars are tracing the sky like city windows. I watch you reflect in your eyes. Slow dance on the New York City high rise. You and me on top of the world. And I'm feeling okamžitě, kdy jsme šťastní, tomu okamžiku nebo té chvíli nevěnujeme pozornost. Bereme to jako všední věci, i když máme vše v hojné míře k tomu, abychom žili šťastný život, pořád jsme s něčím nespokojení. Pořád se za něčím honíme a chceme víc a víc. A není čas nebo možnost, nebo nejsme schopni si tuto situaci, tento stav uvědomit. Já bych těm dvěma, Monice a Ondrovi, přál, aby ty okamžiky nacházeli, aby si je uvědomovali. A jeden ten okamžik je už teď tady. Podívejte se, v jaké jsme společnosti, v jaké jsme sešlosti. Pro ty dva novomanžele jsou to ti nejbližší lidé. A my se v této sestavě, bohužel, s největší pravděpodobností už nikdy nesejdeme. Takže to je úžasně krásný okamžik, který by si měli uvědomit. Měli by se naučit žít tím každodenním všedním štěstím a naučit se, že vlastně to štěstí vychází z těch ze vztahů jejich dvou a celé té její úzké i širší rodiny. Že nejkrásnější okamžik není ten, kolik mají kabelek, jaký mají auto, ale nejkrásnější okamžik je, když ten kluk, já se omlouvám, když ten jejich kluk se jim ovine kolem krku. Já se omlouvám, nezvládám to, jsem si toho vědomej, ale přesto ještě mám nějakou myšlenku, kterou řeknu dál. Další prostá věc, kterou by si měli uvědomit, je ta, že největší úspěch v životě je vychovat slušný, poctivý a pracovitý lidi. Tak bych měl popřát, aby se jim to v jejich dětech, předpokládám, že budou další, taky splnilo. Takže když to se pokusím zkrátit, protože původně jsem to měl asi na 18 listů popsaných sobou stran, takže já jim na závěr popřeju hlavně hodně lásky. V tom slově láska jsou všechny ingredience, které potřebují pro to, aby prožili spolu dlouhý šťastný život. K tomu potřebuji ještě jeden takový detail, nebo dva detaily. To je zdraví a štěstí. I když ona ta láska, zdraví a štěstí vlastně jsou jedno a totéž. Vycházejí jedno z druhého a umožňují prožít krásný život. Takže já si dovolím připít na lásku, zdraví a štěstí našich novomanželů. Takže na zdraví. Vidíme toho Krakonoše, jak hází tou květinou
Ježíš, ona už to hodila. Já myslím, že to odstartuje všichni.